Peggy, připrav se! Nam, ahoba, uba, hoba, na, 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 hoba, uba, hoba, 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 je, to je krása, to je krása, to je krása, kdo to pro mě přichystal? No kdo asi? O, vážně, no to jsem ráda! O, a jak to, že je v nemocnici, co se teda stalo? Kolabovala nám. Ach jo. Jo, ahoj! Oh, ty se vrátila! Jak to? Musím být nemocná? Ah, nejsem, poštěle mě, že mi peníze není. A stál jsem! Vlastně já ty? Ano. Oh, děkuji ti. Otáčku! Ano. O, oh, to je hustý! Aha, aha! Takže ahoj, byl to?